Pojďme, Cio. Thank you.
Jeden český, jo, pojďme ale, pojďme! Pojďme,
jedno, že za náma, to už je, vole, jasně, to by ale, jo, pojďte. Thank you.
Tam já kávu, hrajete dobře, máte to tam zavřený. Normálně, klasika. A tam ještě jeden poštu, pak to je dobrý, David se nebojí, konečně to je ono, ty vole. Jeden, dáme, pojď. Tady tam káru a tam tady káru. Tam se jí drží. No, tady tam káru. A to má o co vrtat. Jeden. Máš tady zádu, jo? Jde ono, Davide, jde ono! Když to vidíš, dá si na káře, je to tam? Je to akorát? Víš jak? Michał!
Pěkně, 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 pěk